Věnuju se tomu hlavně pro, jak jste řekl, pro děti a je to prostě fotbalový kemp, kde je to zaměřený na dovednost individuální, prostě obcházení. Je to prostě ve stylu hry. Podmínka tohoto kempu je ta, že všichni děti musí být registrovaní, takže to znamená, že musí to být fotbalisti. Budou tady 5 dnů, prostě budou se věnovat veškerým sportům, samozřejmě hlavně fotbalu, ale je tady spoustu dalších doplňkových sportů, který můžou tady využít v tomhle kempu, takže je to takový, je to pestrý a chceme těm dětem prostě nabídnout za těch 5 dní prostě takovou tu všeobecnou výuku fotbalu. Děti v tomhle věku by měly dělat, samozřejmě fotbal je číslo 1 pro ně, ale měly by dělat těch sportů víc, aby byly takový všestranější a to se k fotbalu jenom hodí. Jo, 2 roky hraju fotbal, abych jsem se tady třeba něco naučil. A vzor. Řepka Tomáš. Tomáš Řepka. Jeromír Blažek. No já jsem brankář a měl jsem něco s rukou a tak jsem tady, aby jsem se naučil něco s nohou, s práci s nohou. No třeba střelu a hlavičky.